o čem se dneska budeme dlužit. Dneska se budeme bavit o dluhu, o tom, které dluhy jsou dobré, které dluhy jsou špatné. A já bych to odpálil informací, nebo pár jako číslama z nějaké statistiky. Dělali jsme si menší průzkum a podle Českého statistického úřadu má dneska v České republice přibližně 34% obyvatel nějakou formu půjčky nebo úvěru. A to jsou jen jako oficiální čísla, kdy se bavíme o bankovních jako bankovních půjčkách. Já si myslím, že to je víc. Takže reálně to číslo bude jako daleko vyšší, což je zajímavé, ale nutně to nemusí být špatné, jako to číslo. Standardní průměr půjčky se dneska, nebo je mezi 100 000 až 1 milionem korun, takže většinou jsou také menší půjčky, pravděpodobně na auto, nějaká rekonstrukce, něco v domácnosti. A co je důležité, jsou dvě čísla. První je, že až 10% úvěru je využito k úhradě jiných dluhů, což nás přivádí potom k nějaké dluhové pasti, o které se dneska budeme bavit taky. A až 41% dlužníků není schopno splácet své závazky efektivně. Jo, takže i na základě tady tohohle mi dneska přišlo extrémně zajímavé se o tom pobavit a trošku edukovat okolí, protože s dluhama se dneska setkáváme dnes a denně. Já Všude. s klienty, je vlastně vlastní zkušenost a ne všechny dluhy jsou špatné a ne všechny jsou dobré. Takže možná... Já si myslím, že s dluhama se potkáme úplně všude, protože například český stát si půjčuje. Jo, to je takový to vždycky, že si, ano, myslím taky jako stát si půjčuje peníze, to je taky vtipný. Stát taky půjčuje peníze. Proč si nepůjčujeme my více? No, protože spousta lidí z dluhy neumí nakládat. A to si myslím, že bude dneska jako velké téma. Jak to máš, Honziku, ty s dluhama? Jak to mám já s dluhama? Hele, teďka jsem si bral takovej menší dluh, jenom spotřebák, aby jsem nabíral bonitu. Úplně jednoduše, aby jako mě banka důvěřovala, že budu platit. A to je zajímavý. Takže jako když si u banky vezmeš nějaký úvěr, tak potom pro tu banku je to jako lepší nebo horší? Podle toho, jestli to splácíš řádně. Pokud to splácíš řádně, tak je to pro tu banku dobrý ukazatel, vlastně jsi spolehlivý, že platíš standardně něco. Je to i pro tu banku je důležitý, že pokud třeba máš nějaký inkasa na elektriku, na topení, co odvádíš jako měsíčně a platíš to včas, to je pro ně taky důležitý. Jo. Takže určitě, pokud to řádně splácíš, tak je to super pro tu banku. Hustý. Takže vlastně, když potom přijde klient, který neměl nikdy žádnou půjčku, tak je pro tu banku vlastně rizikovější, než když tam přijde někdo, kdo už nějaký úvěr měl nebo má. Tak úplně pro představu, kdybych za tou přišel já a už bych nějaký úvěr splatil, už jsme spolu měli nějaké jako zkušenosti, že jsi mě půjčoval a chtěl by tvoje další peníze, tak co by pro tebe bylo lepší, kdybych jsem si o tebe v životě nepůjčil, anebo to měl už jako někdy půjčeno a splatil ti to. Jo, ale samozřejmě ta druhá varianta je lepší. Takže teďka jenom nemá z toho vzít to, že si každý má teďka brát jako úvěr, abyste před bankou vypadali dobře, ale je to jeden z ukazatelů, které ty banky dneska řeší. Mimochodem, teďka jsme řešili žádost o jeden úvěr. A to je zajímavý, protože třeba když u Bořinky děláš úvěr, tak ty u té žádosti zaškrtáváš i to, že ta banka má povolení, vlastně jí dáváš povolení, že se může podívat, má nějakou spolupráci s T-Mobilem a můžou se spojit s T-Mobilem a zjistit, jestli řádně splácíte nebo platíte prostě tarif. Fakt? Úlet. Tak to je hodně velký úlet. A když úlet. to nezaklikneš, tak ta banka ti říká OK, v pohodě, jako někdo chce, abys to viděl, někdo ne, ale pokud někdo to vyloženě jako nechce, tak ta banka řekne OK, my se tam teda koukat nebudeme, ale potom se může stát, že vám dáme horší podmínky, protože pro nás je to ukazatel, aha, ty nechceš, aby jsme někam koukali, takže možná tam může být nějaký problém. Takže v praxi je to, jak jsem to říkal, jakože pokud platíš někde pravidelně tu platbu, tak se ti to projeví pozitivně u té banky. Přesně tak, takže i pokud splácíte včas nebo nevčas prostě svoje tarify, tak to může mít potom vliv na vaší půjčku, třeba na hypotéku, což je jako za mě extrémně zajímavý. Martin, mě docela zajímal rozdíl mezi dobrými dluhy a špatnými dluhy. Co to je dobrý dluh? Aby jsme na tohleto dokázali zodpovědět, tak je dobrý vysvětlit aspoň lehce, zase dle Kiyosakiho, nebo to není dle Kiyosakiho, ale on to hodně spopularizoval, dva pojmy a to jsou aktiva a pasiva. Jo, dneska vlastně aktivum je něco, do čeho vy, když dáte peníze, tak se vám ty peníze vrací, nebo generuje vám to nějaký zisk. A pasivum je věc, kterou si koupíte a jenom do toho ty peníze dáváte. Krásným příkladem třeba může být, když si koupíte auto, tak je to pasivum. Jo, znamená, koupíte si auto, to auto vám nic negeneruje a vy jenom do toho dáváte peníze. Servis, oprava a tak dále.
ano, pokud to auto používáte a potřebujete k práci a víte, že díky tomu autu vyděláte víc peněz, tak i auto může být aktivum. Takže to není úplně jako jednostranný, že auto je jenom pasivum nebo auto je jenom aktivum. Je to prostě, je to o úhlu pohledu a je to o tom, jak vlastně ty věci využíváte. Takže úplně jednoduše aktivum je to, co mi peníze domů přináší a pasivum je to, co mi odvádí ty Přesně peníze. tak, když si koupíš nemovitost, tak je to aktivum. Nebo když investuješ do nějakého fondu, tak je to aktivum. Je to něco... Počkej, když si koupíš nemovitost, kterou používáš na své vlastní bydlení, tak je to pasivum. takže Protože je to ta tak nemovitost, ano, ona ti roste na hodnotě, takže pokud je tam tvůj sekundární účel, to, že tu nemovitost časem prodáš a vyděláš na ní nějaký peníze, tak to může být jako aktivum. Ale ve chvíli to máš pro své vlastní bydlení a jenom rekonstruuješ, dáváš do toho ty peníze, tak je to vlastně pasivum. To je dobrý. A je dobrý si to jako takhle rozdělit, protože i podle tohodle potom rozdělujeme jako dobré a špatné dluhy. Mě by docela teda zajímalo, co jsou ty dobrý dluhy, když jsme takhle navázali. Dobré dluhy jsou veškeré dluhy nebo veškeré půjčky, které si berete k tomu, aby vám to vydělávalo další peníze. To znamená, pokud já si dneska půjčím od banky peníze, abych si koupil nemovitost, která mi dlouhodobě bude generovat nějaké peníze, tak vlastně je to super, protože já si půjčím někde levně peníze, ty banky dneska mají ty úroky relativně nízké a za to si koupím něco, co mi dlouhodobě bude růst na hodnotě a bude mi to vydělávat peníze skrz jako nájmy. A nebo třeba na vlastní bydlení, pokud vlastně já dávám třeba na pronájmu 15 000 a vezmu si za 15 000 splátky ten byt, tak už vlastně to dám do svýho, nedávám to někam jinam. Přesně tak, ale tam je jenom důležitý počítat s jednou věcí, co se malinko odbočuji, tak je to, že v součástí nájmu máš většinou i energie. To znamená, nemůžeš úplně říct, hele, platím teďka 20 nájem, tak si vezmu za 20 hypotéku, jako můžeš, ale je důležitý věc, že u té hypotéky platíš jako jenom tu nemovitost a máš tam potom nějaký další poplatky navíc. To znamená, máš třeba OK, 20 splátka na nemovitost, ale platíš ještě energie, platíš potom fond oprav a tady ty jako věci, které jsou více náklady, se kterými mají dobrý jako počítat. Prostě počítat i s těma dalšíma nákladama. Jo. Ale já dneska třeba bydlím v bytě, kde platím 21 000 nájem a kdybych si ten byt chtěl koupit, tak má dneska hodnotu třeba 4-5 milionů, což znamená, že ta splátka by byla nějakých 25-20 tisíc plus energie. Takže moje náklady na bydlení by měsíčně byly třeba 30. Ano, dával bych to do svého, takže to je pozitivum a rostlo by mi to na hodnotě. Ale vlastně z hlediska cashflow já bych byl minus třeba 10 000, 50 000 měsíčně oproti tomu, když jsem v nájmu. Dává to smysl, nedává to smysl? Jo, jako je dobré si tady tohleto jako říct. To se plusy a minusy. Tak výhody, nevýhody, všechno má svoje. Hele, já si myslím, že hodně lidí má například dluhy a má je za docela vysokou úrokovou sazbu a vůbec o tom nevědí. Jo, co o to myslíš? To jsou většinou ty spotřební úvěry a to jsou taky ty menší úvěry, že tamhle si potřebujete koupit auto, tamhle potřebujete si koupit třeba myčku, ledničku, rekonstruovat nějak jako nemovitost zlehka. Jo, a tam jsou potom ty úroky jako daleko vyšší. A myslíš, že je třeba špatný si půjčit na ledničku, myčku, auto? No tak jako zase otázka. Pokud jste v té fázi, že prostě doma nemáte ledničku a nemáte našetřený peníze a vlastně bez té ledničky nedokážete žít, no tak ano, nemáš jinou možnost si na ní půjčit. A nebo je super třeba například Datart, Alza, jsem si všímal, že měli třeba bezúroční půjčení těch peněz, těch prostředků na tu myčku, ledničku, jo. Takže v tu chvíli taky dává smysl, pokud vlastně tam je důležitý říct, že vlastně ono potom, jako kdyby třeba ty úroky, nebo něco jako kdyby navíc, tak potom jako platí, jako kdyby ta firma, si myslím. Jo, to je jako moje domněnka, protože jinak by se to té firmě naprosto nevyplatilo těm lidem dávat něco na splátky s nulovým navýšením, jo, ale a vlastně, a kdyby to tak bylo, tak co z toho má ta banka? Protože ona ti půjčí peníze a vlastně z toho nemá žádnou korunu. To prostě nedává smysl. Banky jsou dneska dělané tak, aby vydělávaly peníze. Takže tam je potom nějaká spolupráce třeba, že může to být fungovat i tak. Nevím, jestli to vy víte, tak nám to klidně napište do komentáře, jak to dneska funguje, ale já si myslím, že je tam třeba domluva, že Alza to nějak jako takhle udělá a díky tomu vlastně ona prodá víc, tím pádem má větší obrat a dává jim smysl potom nějakou část toho obratu dát té bance za to, že jim umožnila tady ten produkt jako používat. Musím dávat smysl, no. Hezkým příkladem jsou třeba operátoři. Dneska třeba O2 dělá to, že ti dá na splátky bez navýšení telefon. Ty si dneska dostaneš telefon třeba za korunu, ale zbytek té hodnoty toho telefonu se ti rozvrhne do splátek na tom tarifu. Znamená, ten
operátor sice vám něco půjčí bezúročně, ale vydělává na tom v tom, že vy jste vlastně tam zavázaní třeba na 3 roky a víte, že ty 3 roky tam, ten operátor ví, že tam ty 3 roky prostě budete u něho a budete splácet ten telefon a budete tam platit tarif. A pokud chcete skončit, tak jenom doplatíte hodnotu toho telefonu. A to jsou teda jako dobré dluhy. Zrovna půjčit si na telefon asi není za mě úplně jako dobrá taky. varianta. Na druhou stranu, pokud to máš třeba od operátora, máš to bez navýšení a ten telefon potřebuješ, tak jo, asi jako proč ne, jo, pokud je to měsíčně ty 200 nezabijou, ale zároveň ty víš, že ten telefon potřebuješ, tak proč si to jako nevzít, proč si nerozložit tu hodnotu toho telefonu do těch splátek bez navýšení. To taky dává smysl, pokud to máš bez navýšení, prostě rozložit to do víc splátek, protože vlastně ušetříš na nějakým měsíčním jo, je to lepší na cashflow. vydání. Jo, ale obecně teda dobré dluhy jsou ty, kde vám to něco generuje, ty špatné dluhy, to je jednoduchý, pokud si půjčíte na dovolenou, tak s prominutím jste trouba. Jo, ale i dovolená může být aktivum. A jak? Ale pokud se bavíme o nějaké třeba akci, na kterou když půjdeš, potkáš tam zajímavý lidi a získáš nějaký kontakty, domluvíš nějaký biznis nebo něco takového, tak to může dávat teoreticky smysl. Jako furt je to jako rizikové, ale může to jako dávat smysl, pokud víš, že ta dovolená vydělá víc peněz. Je to taková investice do vzdělání, bych to možná nebo investice do vzdělání, jasný. Pokud víš, že teďka nemáš peníze na to, aby ses naučil programovat, ale víš, že když se naučíš programovat, tak ti to bude vydělávat 100 000 měsíčně, no tak půjčit si 50 000 na programátorský kurz může dávat smysl. Tady bych úplně doporučil přemýšlet selským rozumem. Hodně lidí to nedělá za mě. Prostě přemýšlet, pokud já si tady půjčím 50 000 na kurz, nebo na vzdělání, nebo na tu dovolenou, kde se něco naučím, tak a vydělá mi to za během 2-3 roků, jako mnohem víc, třeba o 50% víc na mých měsíčních příjmech, to prostě dává smysl. Může to dávat smysl, ano. Může to dávat smysl. Může to dávat Asi smysl. lepší slovo. Jo, já jsem tady opatrný v tomhletom, já nechci, aby to vyznělo, že se lidi mají zadlužovat. Ne, to určitě je to dobré skonzultovat s nějakým finančním poradcem, anebo si fakt použít ten selský rozum a říct si, jestli to dává nebo nedává smysl. Jo, to je zase jak s tím autem prostě. Myslíš, že v Česku mají lidi spíš dobré dluhy nebo špatné dluhy? Myslím si, že spíš špatné. Já se totiž hodně potkávám třeba s lidmi, kteří si napůjčují od nebankovních společností, kde máš třeba úrok 21%. A vždycky přemýšlím, proč ty lidi dělají. Hele, většinou to je důsledek nějaké dluhové pasti. Protože věřím tomu, že 90% lidí, když si chce prvně půjčit peníze, tak ten nebankovní sektor jako není to, kam jdou jako první. Většinou to je, že jdou do své banky nebo někam. A pokud mají nějakou špatnou úvěrovou historii nebo prostě nějakou celkově špatnou historii, tak ta banka ti nechce půjčit, ale ten sektor nebankovní ti půjčí. Jako ty hranice jsou tam jako širší trošku. A opět nemusí to dávat smysl. Spíš to za mě nedává smysl. Si jo. Dobře. Ale nebankovní společnosti jsou ziskové. Ano, samozřejmě. Tak jasný, chápeš, pokud já bych byl v situaci, kdy mě nezajímá tvé úvěrová historie, takže to riziko vlastně, do kterého já jdu, jako je větší, tak samozřejmě chci z toho mít víc peněz, jako chci na tom víc vydělat. Když jsme se bavili o těch dobrých dluhách, tak co jsou třeba dobré dluhy, jako kde to ty vidíš, ty dobré dluhy, proč je dobrý si půjčovat peníze? Protože mi se zdá, že hodně lidí třeba opravdu se bojí, rodina jim řekne, půjčování je zlo a nepůjčují si vůbec. Ale já se budu motat v kruhu možná, jo, ale zase jsou to třeba ty byty. Jo, a já teďka řeknu jednoduchou matematiku. Já si dneska půjčím 1 000 000 od banky, splátka mě je 5 000 třeba, plus minus dneska autobus a úrok je 5%. Jo, to znamená, že mě stojí ten 1 000 000 ročně 5% na hodnotě, jako kdyby toho. Ale jsou tam další aspekty, které bojují v můj prospěch. To znamená, pokud já ten 1 000 000 dám do té nemovitosti, která mi za rok udělá třeba 6%, což těch 5-6% ročně je nějaký teďka historický průměr od roku 2014, tak vlastně já jsem furt to procento v plusu. A já ty peníze si půjčím, platím je 5 000 měsíčně, ale vlastně ta hodnota té nemovitosti mi vzroste o 6%. To znamená, já vydělám 6% z toho 1 000 000 na té hodnotě ročně, což je nějakých 60 000. Takže já si vezmu půjčku, která mě stojí 5 000 měsíčně,
což zase ve výsledku, když si to vezmeme, tak 5000 krát 12 je 60 000, jo, ale je to vlastně hodnota, kterou já sice do toho dám, ale o tu hodnotu se mi navýší ta nemovitost. Takže já vlastně sice dávám ty peníze, ale vlastně tu hodnotu těch peněz furt nemám, nedávám je do nějaké černé díry. Jo, takže furt je to pasivum, teda aktivum a dlouhodobě to jako dává čím dál tím jako větší smysl, když se díváme z nějakého časového jako horizontu. A ještě jako druhá jako věc, já sice dávám na tu splátku 5000, ale pravděpodobně tam mám nějakého nájemníka, který mi s tím splácením pomáhá, takže i kdyby mi na ten milion, dneska v průměru splátka, nebo nájem na milion je třeba 4000, když to zjednoduším, znamená, já z toho sice 5000 odvedu jako na hypotéku, ale 44 000 mi zaplatí ten nájemník. Z průměru se bavím o tom milionu jednom, jo? Tak já jako dotuju ten byt 1000, ale vlastně mám, takže potom dám 1000 měsíčně někam, kde mi to roste na hodnotě o 6% víc. Potom to je super jako poznámka, že i ty dobré dluhy vlastně se dají takhle do těch nemovitostí například investování se používat. Mně se zdá, že hodně lidí v Česku má například hodně dluhů a dá se s tím něco dělat, když máš hodně dluhů a chceš to například jako dát do jedné splátky, nechceš platit tolik na úrokách. Jo, tomu se říká takzvaná konsolidace a může to dávat smysl, pokud máte těch úvěrů víc a teďka se bavíme primárně asi o jako kdyby ne jako hypotékách, ale jakože o neúčelových úvěrech, takže o spotřebácích, kde jsou ty úroky jako vysoké, tak pokud jich máte víc, tak určitě dává smysl to sjednotit do jedné platby, takže řeknu to takhle příklad, ještě přeruším, tak například příklad je to pro lidi, kteří například staví dům a vlastně mají to napočítané a pak tam jsou jaký dodatečné výdaje, se kterými nepočítají. Ale oni prostě potom chodí do banky a půjčejí si 50, 100, zase 50 a takhle se jim to prostě nahrne, třeba 5-6 půjček mají, který dohromady dávají půl milionu, tak takhle jsem to myslel. Jo? Tam jsou třeba zrovna u konkrétně tohoto případu jsou dvě varianty. První varianta jít do nějaké banky a konsolidovat to do jedné splátky. To znamená, že ta banka se podívá, aha, tak tady máš 5 nebo 6 úvěrů, dohromady v hodnotě 500 000, tak my ti takhle půjčíme 500 000, zaplatíš tím ty závazky, nebo většinou i ta banka platí ty závazky za tebe. Že to není tak, že by ti banka dala 500 000 a doufala, že ty to jako poplatíš, ale spíš to je tak, že ty jim dáš přesně ty úvěrové smlouvy, oni se potom spojí s těma bankama a jako oni to zaplatí za tebe. Takže ty potom ty peníze jako nevidíš, jako že by ti je přistály na účet. Takže ta banka to zaplatí za tebe a máš potom u nich jeden úvěr, který máš sjednocený do jedné platby a podle toho, do jaké banky jdeš a jaký tam máš potom ty úroky, tak může se ti snížit splátka jako velice výrazně. Mně připadá, že hodně lidí třeba není schopno splácet v nějaké době, sníží se jim příjem, co se stane a zbytečně tu splátku neposílají, místo aby to komunikovali s tou bankou. Jo, ta ale banka... pro banku je vždycky lepší, když to splácíš. Banka nechce řešit exekuce, banka ti nechce zastavovat majetek, takže pro tu banku je tohleto až nejvíc jako krajní řešení. Takže ta banka dneska udělá úplně cokoliv skoro pro to, aby vy jste byli schopni to splácet. To je důležité jako říct. Takže pokud prostě nemůžete splácet v jednu chvíli, tak prostě spojte se s tím bankéřem, spojte se s tím finančním poradcem, který vám ten produkt zajišťoval a spojte se s bankou hlavně a řekněte jí, v jaké jste situaci, ona je vám schopná dát odklad splátek, je vám schopná pomoct tím. Nebo... Dneska třeba Airbank má splátkový prázdniny, že vy jednou ročně si můžete na 2 měsíce přerušit splátky, což je super, protože pokud se dostanete do nějaké takové situace, tak vlastně vy můžete si ty splátky pauznout. V registrech se to počítá jako, že to máte zaplacené, to znamená, vám to nedělá problém, jako nedělá vám to binec v registrech, takže jako v očích toho registru se to tváří jako, že platíte jako včas všechno, což je jako super a vlastně můžete krátkodobě jako vyřešit ten svůj problém. Ta nedála událost by se dala říct například teďka ta povodeň, co se stala. To je 2 týdny zpátky, co se vlastně ty povodně a myslím, že tam hodně domácností řeší teďka jiný problémy, než splácet a ty banky šly vstříc, tomu jsem viděl. Jo, ale to je právě super potom, že ty banky fakt chcou, abyste to spláceli. To fakt jako pro banku je úplně nejhorší to, že to přestanete splácet, takže ona vám fakt jako půjde naproti. Takže pokud víte, že jste v nějaké takové situaci, tak za prvý zkusit konsolidaci, zkusit to jako zvládnout, dát do jedné splátky a za druhé dát to vědět té bance, že nemůžete splácet z nějakého důvodu. Fungují i různé pojištění těch splátek, třeba když přijdete o práci a nebude to vaše chyba, to znamená, pokud vás ten zaměstnavatel vyhodí
snižování stavu nebo jakýkoliv jiný důvod, tak ta banka proti tomu máte to pojištění, jo, takže to se dá taky všechno jako dneska řešit. A ty pojistky vychází 100, 200 jako měsíčně, to není žádná jako hrůza. Já tady mám potom odrážku, jaká prevence zadlužení. Mám to docela zajímavý dělat si rozpočet. Zase jsme u toho rozpočtu, že musíme si víc trošku ty příjmy a výdaje. Jo, o tom mluvíme hodně v našem e-booku, který je zdarma, takže pokud ho chcete, tak mi nám napište do komentáře, vám ho pošleme. Jsou to vlastně videokurzy, kde se bavíme o finančních produktech, celkově o finanční gramotnosti a právě i o tom, jak si budovat svůj nějaký finanční plán a jak si budovat rozpočet. Takže určitě doporučuji, pokud tohle to řešíte, tak nám napište, my vám to pošleme, to zadarmo. Druhá věc je nějaký nouzový fond, mějte nějaký peníze bokem, nějakou železnou rezervu, ideálně ty 4-3 měsíční příjmy minimálně. Jo, a to mějte třeba na spořáku, to je za mě jako super, na to jsou ty spořáky fajn. Přesně tak, a i kdyby se cokoliv stalo, tak máte z čeho brát prostě na ty splátky. Aby jsme se bavili trošku konkrétně, protože já jsem tohleto zrovna s jednou klientkou řešil 2 týdny zpátky, tak třeba, já nevím teďka, jaký máte úrok na svých jako půjčkách, podívejte se na to, ale třeba vím, že dneska ČSOB umí úrok 5,4%, jako RPSN je 5,4%, což je docela dobrý na spotřebním úvěru, ale podmínka tam je, že konsolidujete jako z jiných bank. Znamená, pokud jste klientem ČSOBčka, máte tam tu půjčku, nebo máte jich tam několik, tak vám to jako takhle výhodně nekonsolidují, ale pokud víte, že jste u jakékoliv jiné banky a přecházeli byste do ČSOBčka, znamená, pro ně je to nový klient, tak tam tady tohle to dokážou udělat. Jo? Což je takové jako poměr cena výkon jako super. Jsou banky, které ti dají nižší úrok, jako třeba, myslím, že to je Rajvka nebo KBčko, mám to v poznámkách. Tam jsou tam mám dají třeba úroky. 4,4, ale zase je to zase nějakých hodně specifických podmínek, takže spíš vám to nedají, než dají. Dostane to každý určitě. Takže taková jako zase reklamní kampaň. A pak je tady třeba mBank, která dává úrok něco přes 7%, což si jako řeknete, že to jako není úplně jako výhodný, ale na druhou stranu mBank je super v tom, že pokud vy máte úvěrovou historii v pohodě, to znamená, že třeba poslední 4-5 měsíců splácíte včas, tak mBank vám nekouká na příjmy, nemusíte dokládat příjmy. Takže vám to konsolidují bez náhledu na příjmy. Znamená, pokud jste teďka přišli o práci a víte, že to je nějaký fuck up, ale posledních 5 měsíců to spláceli včas, tak řešení může být jít do mBank, kde to vlastně konsolidujete za a možná i tak těch 7% toho spotřebáku je docela dobrý. Spotřebáky jsou dneska kolem 9% a víc. I viděl jsem i 12, 15. Jo. Takže i tak 7% je jako super. Zase nesrovnáme to s hypotékama, to je trošku něco jiného, ale vlastně těch 7% je super a pokud vám to dokážou udělat, aniž by vám museli nahlížet do příjmu, tak to může být jako fakt konkrétně jako super situace. Pokud byste s tím potřebovali pomoct, tak nám klidně napište, tohle to řešíme dnes a denně. Takže určitě, pokud máte víc dluhů, snažte se je slučit do jednoho. To je určitě jako důležitá věc. Jako mít jednu platbu měsíčně je vždycky lepší, jak mít 20. A vychází to líp i na splátkách a na úrokách většinou. Vlastně podobný princip já dneska aplikuji na ty předplatný. Já to jsem říkal právě v tom kurzu, že já dneska platím nějaká předplatná Netflix, HBO, prostě různé jako věci, které mám v telefonu a mám to dneska všechno daný, takže si to platím vlastně přes operátora. Tím pádem já všechny tady tyhle ty platby mám schovaný pod jednou platbou měsíčně. Super, tak jo. My jsme se dostali trošičku dál od toho prevence zadlužení, takže já to ještě zopakuju. Mít nějaký stanovený rozpočet, abyste věděli příjmy a výdaje, mít nějaký nouzový fond, právě ty 3-4 měsíční příjmy, abyste měli kde brát. A poslední věc, mějte kontrolu nad svýma úvěrama. Opravdu se jako dívejte, mějte informace o tom, jaké tam máte úrokovou sazbu, jaký jsou dneska úrokové sazby na trhu, abyste to případně mohli skonsolidovat nebo něco s tím dělat. Zbytečně nepřeplácejte. Jo, ale kdybych se teďka zeptal, co nejhoršího může udělat klient, když nemůže splácet půjčku? Co by to bylo? Za mě úplně nejhorší, nedat vědět bance a přestat prostě splácet bez ničeho. Super, já tam mám ještě jednu věc a to je vzít si další půjčku. Vím, že spousta lidí svoje půjčky řeší tím, že si vezmou další půjčku. Že nemůžou něco jako splácet, tak si půjčí někde u toho nebankovního sektoru, si půjčí další peníze, který si říkají, že budou dávat na ty splátky, ale pak je tam vlastně jako nedávají třeba. A zároveň je to takové jako kolečko, kdy se dostáváte do nějaké dluhové pasti, ze které potom jako se těžko dostává, pokud nemáte dobrýho finančního poradce nebo nemáte disciplínu na to, abyste tohleto řešili. Tady mám ještě nějakou předluženost a mám tady nějakou statistiku,
Lidi, co neumí pracovat se svýma příjma a výdajema, mají 41% větší šanci, že se dostanou do jaké dluhové pasti, než lidi, kteří s tím umí pracovat. To je strašně velký číslo. Takže ty příjmy a výdaje, ten rozpočet je opravdu důležitý. Jo. Ale tady bych fakt zase udělal reklamu na kurz zdarma. Pokud víte, že s financema neumíte nebo tomu nerozumíte, tak si to prostě stáhněte a mrkněte se na to, je to zadarmo. A jako needukovat se v tom je to nejhorší, co můžete dělat. Jakože neřešit to a čekat, že to za vás někdo vyřeší, prostě to není úplně jako super cesta. Já s tím souhlasím, určitě. K těm dluhům ještě je celkem jako důležité si říct třeba nějaký historický kontext. Jako dřív ty dluhy nebyly tak častý, protože všechno bylo jako levnější, ta ekonomika fungovala tak, že všechno bylo jako levnější. Byly i jako nižší příjmy, jo, ale všechno bylo levnější a třeba, já řeknu příklad, postavit si vlastní byt nebo dům, Byt taky můžeš postavit si dům, anebo jako získat nějaký byt, tak dřív bylo jako trošku lehčí i skrz jako třeba režim, který tady byl. Jo, jakože dřív to bylo tak, že při komunismu si začal někde pracovat, dostal si nějaký byt, který když si někdo odpracoval nějaký léta, tak ten byt potom zůstal tvůj. Takže jako ty možnosti, jak dřív získat nemovitost, byly daleko jednodušší. Mně tady k tomu tématu ještě napadá jedna věc a o tom se teďka hodně baví jeden realitní makléř v Praze, že vlastně ideální, pokud nechceš kupovat ty investiční byty, kde potřebuješ tu bonitu od té banky, o tom se bavíme například v e-booku, tak je fajn si vlastně koupit hnedka na začátku, když začneš pracovat nějaký byt pro osobní vlastnictví. Že vlastně jako nakoupíš byt, ten ti vlastně roste na hodnotě a ty místo pronájmu dáváš do vlastního. No to jo, ale co když ta splátka je potom jako vyšší než, chápeš, jakože já dneska nastoupím do práce, my jsme minule se bavili o tom vlastně jako kdy začít investovat, jo, tak dejme tomu, že mi je 20, já si najdu svoji první práci, beru tam třeba 25 čistýho, maximálně 30, jo, a teďka představa, že jasný, já budu někde bydlet třeba v 1KKčku, protože jsem mladý člověk, tak tam třeba ten nájem stojí 10-12 tisíc dneska, zase záleží jak kde, ale bavím se třeba tady v Olomouci, 10-12 tisíc, ale kdybych si ten byt chtěl koupit, tak ta splátka bude třeba 15 plus energie, takže já třeba najednou na ten byt dám třeba 17-18 tisíc a na ten život mě zbyde strašně málo, takže jaká tam je potom teda ta logika hnedka v první práci si hnedka koupit byt? Hele, pro mě je ta logika taková, že ty pokud nechci investovat do žádného fondu, tak mě dává větší smysl to prostě dávat do vlastního bytu. Pokud nikdy neinvestuješ, nechci dělat investiční byty, tak mě dává smysl víc přeplácet například na té splátce do svýho, než to prostě tady někde takzvaně dát do zábavy. Jo, a vlastně jako máš nějaký byt a když potom potřebuješ větší byt, tak jenom ten svůj prodáš a případně to dofinancuješ. Jo, takže ty počítáš s teorií, že vlastně člověk, který mu je 20, co dělá nějaký rozpočet a řekne si OK, 10 tisíc dám za bydlení, 10 tisíc dám, dobře, 22, 23. To je prostě člověk, který začíná teďka pracovat. Jo, přesně tak. Tak OK, vydělávám 30, tak 10, 12 dám za bydlení, 8 dám za jídlo, něco si někam odložím, třeba 5 si dám někam na spoření a 5 mám jako na zábavu na ten jako měsíc. Víš, jako, že mi připadá možná efektivnější, než to dávat prostě 2000 do fondu, tak jako koupit ten vlastní byt a doplat tam tu 2000, pokud to samozřejmě vychází. Jo. Dneska tady jsme v Olomouci, v Praze, v Brně, kde to opravdu jako nejde takhle udělat, ale jsou města menší, kde to prostě jde udělat. Takže možná se podívat na ty byty a pokud to dává smysl. A zase jsme u toho, co jsme říkali na začátku, pokud já si koupím byt nebo půjčím si peníze na vlastní bydlení a ty náklady jsou menší nebo stejné nebo lehce třeba vyšší oproti nájmu, tak to dává smysl. Pokud ten rozdíl je markantní, to znamená, buď budu bydlet v 1KKčku za 12, nebo si vezmu hypotéku za 15 plus energie, tak ten gap mezi tím může být tak vysoký, že to nemusí dávat smysl. Protože já jsem tady to začal mluvit hlavně o tom, jelikož lidi dneska si stěžují, že si prostě nemůžou koupit vlastní byt. Ono, když začneš hnedka v mládí, buď to investovat, nebo právě koupíš tenhle byt, ať už pro svoji potřebu, která roste potom na hodnotě ten byt, tak máš potom šanci v budoucnu, připravíš si pevný základ pro to a máš potom šanci si v budoucnu koupit například větší byt nebo byt svých snů. Mm-hmm. Takže proto mi to dává smysl, pokud jako už nechcete investovat nikam. Ale že tam počítáš s tím, že ten člověk, který do toho jde, tak už má nějakou vizi do budoucna a má nějaký jako sen a má nějaký směr. Což dneska většina mladých lidí upřímně nemá. Do práce vlastně neví, co v životě chce dělat, neví, co by chtělo. A hlavně ty potřeby se i časem jako strašně jako mění. To je dobrý point.
To je pravda. Nad tím jsem popravdě ve své filozofii nepřemýšlel. Jakože ano, pokud je člověk, který mu je 21, 22, začíná pracovat a už teďka fakt na 100% je rozhodnutý, že ví, že chce nějakou vilku, nebo že chce nějaký rodinný domeček, nebo něco, tak ano, už teďka na úkor té zábavy a těch svých vlastních jako navíc potřeb může to dát do tohoto, protože má tu jasnou vizi a má ten cíl. Ale spousta mladých lidí to takhle bohužel nemá. Spousta lidí radši jde na party a nechá dvojku na party. S tím souhlasím, hele, to jsme docela vlastně jako hezky rozbil tu vizi a proto jsme vlastně tady i my dvě dvou, protože pokud někdo z nás řekne nějakou vizi, tak je hezký k tomu říct vlastně to ale. No, je to, a takže ano, může to fungovat teoreticky, tak jak to říkáš ty, pokud ten člověk má tu vizi a ví, co v životě chce. Což ano, můžou být i lidi ve 20, kteří ví, co v životě chtějí a můžou si za tím jít, jakože to je jako super. Ale spousta lidí, znám lidi, kterým je 30 a furt neví, co v životě budou dělat. Jo, teďka jsem se setkal s případem, že týpkově 27 furt bydlí u rodičů a teď jako spolíhá, jako, že tam jako dožije, jo, což prostě je úplně pro mě nonsense jako strategie, ale jo, jako taky to někomu může fungovat, jo. Samozřejmě prostě pokud je mám 20 a víte, že poletíte do zahraničí například studovat anebo pracovat, to nedává tady smysl asi kupovat byt pro vlastní potřebu. No. A nebo jasný, pokud víte, že vám je 20 a ještě další třeba 5 let můžete bydlet u rodičů, tak dává smysl koupit nějaký byt, dotovat ho měsíčně, s tím, že víte, OK, ušetřím na nájmu třeba 5, protože rodiče po mě chcou třeba jenom energie nebo jídlo nebo něco, takže moje životní náklady jsou nízký, tím pádem mám větší kapitál na to investovat do sebe, zábava, party, investice, něco, tak ano, potom dává smysl vzít si hnedka ze startu nějaký byt a říct rodičům, hele, já si teďka koupím nějaký byt, ale těch 5 let je tam krizových, než se to jako sníží úrokové sazby, tak mě dává smysl, já si teďka koupím byt, budu bydlet nějakou dobu u vás, ale ve chvíli, kdy se sníží úrokové sazby, nebo to bude finančně dávat větší smysl, tak já se tam přestěhuju a do té doby tam budu mít nájemníka, který mě bude pomáhat ten byt splácet. To může super, dávat brutální smysl. To je super příklad, ten se mi fakt jako líbí. A jako já to spíš myslel stylem, aspoň něco dělat pro to budoucnosti. Pokud nechci investovat do ETF, pokud nechci kupovat investiční byty, tak si aspoň koupit takhle ten byt pro vlastní potřebu do budoucna a třeba ho prodám, ale aspoň na něčem jako tam jsem ziskovej a něco dělám pro budoucnost. Přesně tak, přesně tak. Jo, a tam se pomalinku dostáváme do jako druhého tématu, že ty dluhy s tím jako hodně souvisí, protože za mě dluhy dneska jsou hodně spojení s nějakou krizí. Jo, málo kdo si, jasný, buď je člověk nefinančně gramotný nebo finančně negramotný a bere si dluhy prostě hloupě, anebo i ve většině případů to souvisí s nějakou krizí. To znamená, hele, najednou teďka fakt všechno podražilo, já vůči tomu nemám prostě ty příjmy, tak si prostě půjčím, abych nějakou trubu přečkal. Jo, nebo teďka se stala nějaká nenadálá situace, prostě někdo z rodiny třeba odešel, ten příjem zmizel, jo, tak tam dokážu si představit, že si ten člověk jako půjčí peníze, ale je to prostě většinou i z nějakého důvodu nějaké krize. Jo, a prevence té krize je jednak mít teda něco našetřený a druhá věc je ta diverzifikace, od které bych se chtěl teďka trošičku jako víc pobavit, protože ve všem dneska v životě je důležitá diverzifikace. Když to vezmu na vzdělání, tak dneska, možná trošku nepopulární názor, ale je to můj názor, zaměřovat se na jeden obor, který nevíte, jak bude fungovat do budoucna, je strašně hloupý. To znamená, já to řeknu blbě teďka, lidi dneska chodí studovat práva a díky AI ti právníci prostě můžou být za 10 let naprosto nepotřební. To je prostě bohužel, to je realita dnešní doby. To samé jako kreativní obory, IT. Jo, jakože já neříkám teďka, že nemáte studovat IT, jo, ale jako vemte si, jak moc dneska té IT části zvládne už umělá inteligence, blbej ChatGPT. Dneska každý ajťák, nebo skoro každý ajťák, i ty, co se kterým se jako potkávám, tak používají ChatGPT a ten otázka prostě fakt 5-10 let, kdy tohle to všechno bude automatizovaný a ta AI to zvládne. Já to možná úplně zjednoduším, protože jsi to řekl jsi to pěkně a úplně to zjednoduším. Nebuďte zaměření na jeden obor, ale koukejte se i kolem sebe. Přesně tak. Protože ten svět se fakt dneska jako rychle mění. To jako není jako kdysi, kdy prostě nebyly technologie a nešlo to tak rychle. Dneska už v mnohých oborech ty lidi nahrazují roboti. Kámo, dneska je firma, teďka nevím, jak se jmenuje, ale vyvinula nebo vyvíjí robota, který je dneska schopný ti vyměnit zub, implantát, prostě dát ti tam umělej zub na počkání, takhle, nebo udělat plombu, úplně fakt jako cokoliv. Jakou roli potom budou mít ve společnosti zubaři?
když jako tohle to ti udělá robot. Ty si fakt snažíš do nějaký buňky, robot ti to prostě chirurgicky na nanometry přesně prostě udělá tak, jak ty to chceš, na počkání. Jako, proč potom chodit do baru? Já teďka nechci, aby to vyznělo, že ty obory jsou zbytečné. Ta pointa byla, abyste se koukali kolem sebe, jak říká Honzík, a neházeli ty vědomostní body. Jo, to jak když hraješ hru a máš tam prostě ty strom zkušeností, tak prostě neházet to všechno na jednu kartu, protože to se nemusí do budoucna vyplatit. A úplně stejný to je s investicema a s nějakým jako A finančním nejhorší jako je, že ty lidi vidějí jenom lidi, kterým se to jako podaří za tu jednu kartu a vyhrát na ní. Ale jako je fakt hodně lidí, kteří tu kartu, opravdu na tu kartu jako jedinou dali ten celý svůj život a nevyhráli. A těch je podle mě ještě víc, než těm, kterým se to podaří. Je to rizikový, prostě je to stejně jak s investicema. Proto třeba dneska investiční fondy dávají strašně velký smysl, protože to je přesně diverzifikace. Ty dáš 1000 a ta se rovnoměrně nebo podle nějakého algoritmu rozmělní mezi třeba 500 firem, které jsou nejhodnotnější na světě. A pokud ta jedna firma zkrachuje z nějakého důvodu, tak tebe to jako investora nebolí, protože tam máš jenom strašně malou část kapitálu a velice rychle ji nahradí nějaká jiná firma. Takže ty vlastně rozkládáš to své riziko. To samé s těma bytama. Jo, dneska je lepší, když to řeknu blbě, lepší mít 10 bytů než jeden, jenom z hlediska toho, že když ti u jednoho bytu vypadne nájemník, tak ty přijdeš od celý svoje cash flow z těch nemovitostí, ale pokud ti to vypadne u jednoho, tak tě to zase tolik jako nebolí. Dneska jsou i poměrně aplikace, jako například Investo nebo Kousek bytu, kde vlastně ty koupíš kousíček bytu a jsi na tom profitabilní. Ano, může to dávat taky smysl. Jo, já to třeba osobně nemám rád jenom z toho důvodu, že já když si chci koupit byt, tak chci, aby byl můj a já s ním chci nakládat. Ale jasný, pro spoustu lidí může dávat smysl koupit si fond, nebo dneska je velice populární, jako to, že si ten byt koupíte ve dvou. Pokud máte dobrýho kamaráda, teďka jsme nad tím před chvilkou přemýšleli, tak prostě byt koupíte na půl. My jsme přemýšleli trošku nad jiným projektem, to bylo to Lipno, ne? To bylo to Lipno teďka, no. Ale jasně, je to vlastně úplně to samé, že do toho jdete s někým a zase rozložíte to riziko prostě na 2 lidi. Ale rozhodně to se pište někde na papír, ale uděláte spolu nějakou smlouvu. Přesně tak, jako vždycky je to dobrý mít, jako i když jste nejlepší kamarádi, to vždycky tam mít na papíře hozený, tady tohleto. No a diversifikace jenom i v rámci tady tohodle může být v tom, že ale tam mám nějaký penízky na fondu, tam mám něco na spořáku, něco mám na svým účtě, něco mám v nemovitostech a potom, když se jedna ta noha prostě pokazí, tak vy máte kam sáhnout. Mít více příjmu. Protože mít všechno třeba v investičních fondech nemusí dávat smysl z toho důvodu, že pokud vy budete v nějaké životní situaci, která vás bude nutit ty peníze vytáhnout a zrovna bude prostě bear market, že ty trhy budou dolů, tak vy na těch investicích budete třeba minus 20% a to je doba, kdy to prostě z toho fakt nechcete vytahovat ty peníze. Zase budu odkazovat na náš e-book, podívejte se, v čem jsou dobrý investiční fondy, v čem jsou špatný a další produkty, instrumenty, do čeho se dá investovat, v čem mají ty výhody a v čem jsou horší. A zase jako u bytů to může být doba, kdy budou vysoký úrokové sazby, nebudou lidi chtít kupovat byty a vy to budete chtít potřebovat prodat, jo? Tak jasný, asi to vždycky prodáte, ale může to trvat díl, nebo to prodáte lehce pod cenou. Tak například investiční fond prodáš za 2 dny, ale byt prodáš tak do 2-3 měsíců jako nejrychleji většinou. Jo, a tam se bavíme o nějaké likviditě, nějaké dlouhé nebo krátké. Spořák dneska z hlediska likvidity je takhle. Kliknete tlačítko a převedete si peníze. U fondu je to několik třeba dní nebo týdnů, až 2 týdny to může být. U nemovitosti je to v řádu měsíců. No a pak jsou nějaké další věci, třeba zlato, krypto, další jako varianty, kde můžete něco to máš takový ten trojuhelníček vlastně likvidita, výnos, rizikovost. A nikdy se vám prostě jako nestřetnou všechny 3. Někde budete mít vždycky víc, někde míň. Jo, tak když chcete nějaký výrobek, to je to samý, tak buď budete mít kvalitní, ale nebude levný, anebo prostě bude levný, ale ta kvalita bude trošku jako horší. Já si myslím, že bychom se na to mohli povídat v dalším podcastu, pobavit se o té diversifikaci, o investičních fondech, jak to vůbec funguje, co v tom je a vlastně jako o těch investicích všeho. Takže jenom abych to shrnul, dnešní téma bylo dluhy. Řekli jsme si, které dluhy jsou dobré, které dluhy jsou špatné. Vysvětlili jsme si, jak fungují aktiva, jak fungují pasiva. Řekli jsme si, jak pracovat, když jste třeba předlužení, nebo když ty dluhy máte hodně, jak to třeba konsolidovat. Dali jsme si nějaké konkrétní banky, které to umí. Pokud byste s tím chtěli poradit, tak se na nás klidně jako obraťte, můžeme se o tom pobavit. A zároveň jsme si řekli, jak je důležitá prevence a jak i diverzifikace může sloužit jako prevence k tomu předejít nějaké krizi, nebo jak se tomu prostě potom
jak se z toho potom dostat a nesesypat se. My vám tímto moc děkujeme za zhlédnutí, protože to určitě není jako jednoduchý téma poslouchat dluhy. Není to úplně pozitivní občas. Není to úplně populární. Není to úplně populární a občas to není úplně pozitivní. Ale abych to zakončil jenom dobrou jako myšlenkou nebo nějak pozitivně, tak nesetkal jsem se ještě se situací, která by se jako nedala řešit. Jo, takže ať už dneska dlužíte jakoukoliv částku, ať už jste v jakékoliv životní situaci, vždycky se to dá nějak jako vyřešit. Není to prostě něco, kde je nějaká slepá ulička. Jo, vždycky je tam nějaká varianta, jak se to dá vyřešit. Že já znám i případy, kdy se lidi prostě kvůli dluhům prostě si sáhli třeba na život nebo prostě udělali nějaký nepříjemné jako věci a myslím si, že to je zbytečný a jenom je to důsledek nějaké menší edukace nebo nějaké nevědomosti, kterou se my snažíme tady prostě jako zvednout, jenom v republice nebo u lidí kolem nás. A takže pozitivní vlna, všechno se dá řešit, nebojte se toho, nebojte se ozvat a hlavně komunikujte s těma bankama. Já vám tímto taky děkuji, nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať máte další videjko, ať vám to tam skočí, ať vám to synkne, pro nás je to hlavně strašná podpora, protože my tady ty podcasty děláme zadarmo, nemáme z toho nic, zatím teda. Ne, my to nemáme v plánu to nějak jako monetizovat, chceme to dělat zdarma, takže největší podpora pro nás bude právě like, odběr, cokoliv a budeme se na vás těšit příští týden u dalšího podcastu. A o dalšího tématu. Mějte se hezky. Ahoj. Čau, ahoj.